Zdraví vás Pepa Nitra, zdraví všechny posluchači na Hasičovo a zdraví vás od slovenských hranic z Valašska, z Horní Lidče, kde jsem se setkal se starostou obce, s panem Josefem Kadlecem. Nazdar, Josefe. Já zdravím tě, Josefe, taky. Já jsem rád, že se tady potkáváme. A pak tady je ještě starosta sboru Stanislav Mišun. Dobrý den, děkuji za pozvání, taky zdravím. Takže taky srdečně zdravím a teď přijdeme na to, kde vůbec jsme. My jsme se totiž sešli v takové raritě, o které málo kdo ví, že tady je Betlém. My sedíme v Betlémě. Josefe, starosto obce, co to tady je, ten Betlém? Tak náš československý mechanický Betlém, jak už název vypovídá, tak je vlastně taková turistická atraktivita, kde se snažíme ukázat prostřednictvím dřevořezeb to nejkrásnější, co Zlínský a Trenčínský kraj nabízí. A to si myslím, že už 13 let se nám celkem daří. Josefe, ty jako starosta obce, můžeš nám něco říct o vaší Horní Lidči? Tak velice rád. Horní Lidč je téměř příhraniční obec, jak už jsem říkal, máme asi 1400 obyvatel a jsme takové přirozené centrum té oblasti Hornolidečska. To znamená i z pohledu služeb, které tady nabízíme a poskytujeme občanům i okolních obcí, jako je škola, zdravotní středisko a tak dál. A samozřejmě taky tomu našemu okolí slouží i naši hasiči jako výjezdová jednotka, ale k tomu se určitě dostaneme. No a na to se zeptám, na hasičský sbor se zeptám tady starosty Standy. Tak náš sbor byl založený v roce 1911. Máme výjezdovou jednotku, ve které je 15 členů. Sbor v dnešní době má 79 členů. Máme problém s mládeží, protože nějak se do toho nikdo nehrne po tom covidu. Nikomu se nechce, radši každý sedí doma u počítačů a u tabletu z těch děcek. Chtěl bych vyzvihnout Miru Pinku, velitele sboru i velitele výjezdové jednotky, který zajišťuje vlastně veškeré, co je spojené s výjezdama. My máme do roku, tak za ten rok takových 16-17 výjezdů. A k čemu hlavně? Tak poslední dobu nejčastěji to bývá do Valašských Klobouk a do okolí hledání pohřešovaných osob. Takže tady je kraj kopcovitý a dobře se v něm zabloudí. Ale jsem rád, že jsem nezabloudil, vlastně, že jsem zabloudil do Horní Lidče. Starosto, co obec a hasiči, jaký je tady vztah? Tak asi neřeknu nic mimořádného, když potvrdím jako mnoho mých kolegů starostů, že ten vztah je mimořádně dobrý. A to si myslím, že je pro každého starostu neuvěřitelně důležité, protože, jak už kolega Staňa zmiňoval, ty výjezdy a to, co, tu službu, kterou odvádí pro okolí, tak zase stejnou měrou taky pomáhají v obci. A to není jenom o té kultuře, to je při živelných pohromách, máme, sem tam je tady nějaká velká voda, sem tam potřebujeme taky, aby nám pomohli s údržbou chodníků, čištěním a tak dál. No a samozřejmě, co je důležité, vždycky tam musíte mít lidi, kteří chtějí to pro tu obec udělat a to v osobě tady Standy Mišuna a toho Mirka Pinky, kterého jsme už zmiňovali, to tak prostě je a v podstatě to mám takový nezasloužený dar, že při tom mém starostování mám tak skvělé kolegy hasiče. A hasiči to mají taky dobrý, protože vím, že ty jsi taky hasič, že jo? Ano, je to tak, je to tak. V 93. roce, myslím, jsem vstoupil tady do sboru, ale pro mě to nebyla vůbec žádná neznámá, protože můj tatínek byl ve Valašské Senici, odkud já pocházím, tak byl celoživotní hasič. Ano, takže my jsme to měli jaksi v pod kůží tady tu hasičinu a tak bylo to zcela přirozené, že patřím k hasičům. A ty, Stando, jak jsi na tom s hasičinou, jak dlouho? Tak já jsem pochodím z Lužné, to je tady vesnice kousek odsud, od Horního Liče, členem hasičů, jako jsem od 15 roku a od roku 75 jsem strávil 33 let jako hasič z povolání ve Valašském Meziříčí. No a z toho důvodu mě uvrtali na starostu tady, že se v tom vyznám, tak... Ano, a jak jste na tom tady s technickým zabezpečením hasičským? Tak máme tady cisternu Mana,
Pak tu máme dopravní vozidlo Forda Transita. Ty kalové čerpadla, co potřebujeme odsavače, vysoušeč je tady, jednu starou mašinu, kterou opatrujeme, která je z roku asi 32 nebo tak nějak, nevím přesně, protože se to nedá nějak zjistit pořádně, o kterou se stará náš dvouletý člen Jiří Kurtin, který ji vlastně zprovoznil po dlouhé době, když se našla ve stodole zapomenuta. Takže tak nějak. Ale já musím připomenout, že v roce 2012 zde končila jedna z etap čtvrté propagační jízdy a zastavili jsme u vaší nádherné hasičské zbrojnice a taky u výcvikového střediska. A o tom bych rád slyšel. Takže naše ano, hasičské zbrojnice a výcvikové středisko dobrovolných hasičů, jak už název vypovídá, tak vlastně se snažíme o to nejenom, aby naše jednotka dobrovolných hasičů měla své zázemí, ale my jsme se rozhodli a v roce 2009, čiže to byly ty zhruba ty 3-4 roky, než jste přijeli, tak jsme dali do provozu výcvikové středisko dobrovolných hasičů. A to si dovolím říct, že je taková určitá rarita ve Zlínském kraji, že jsme si byli vědomi toho, že dobrovolní hasiči nemají úplně ideální podmínky pro svůj výcvik a pro své působení. A tak hlavně z pohledu toho výcviku a vzdělávání jsme chtěli něco udělat pro celý kraj. Takže proto tady vzniklo tady to krajské středisko, které skutečně disponuje veškerým vybavením i pro hasičský požární sport. Jo, nejenom počínají dětmi vlastně s sadami překážek až po dospělé. Je to tartanová dráha 400 metrová je okolo stadionu a můžou používat i stadion. Jezdí a tady družstva i ze Slovenska, vlastně z naší družební obce Dohňany, kam máme jet vlastně za měsíc na oslavu 100 let jejich založení. Právě na to jsem se chtěl zeptat, že jste na hranici ze Slovenska, jak vycházíte se slovenskými sousedy? No, já vám řeknu, já když se republika dělila, tak jsem byl z toho velice smutný, ale potom v podstatě tak, jak je to dneska, jsou nastavené ty vztahy, tak je to úžasná věc. V podstatě ten Schengenský prostor to všechno vyřešil, čiže máme, řekl bych, nadstandardní vztahy se slovenskými přáteli, kolegy tady při hraničí. Dokonce jsme s Tando dělali jsme společné cvičení se slovenskými kolegy tady, ale pro mě je důležité spolupracovat s těmi obcemi a obec Dohňany u Půchova, to je obec, kde spolupracuji s panem starostou už mnoho let. A vlastně i tento Betlem je výsledkem té naší československé spolupráce i budoucí další stavby, nebo budoucí už současná, už je v provozu, trezor přírody, taktéž je to vlastně výstup té naší československé spolupráce. Takže na vaši otázku jednoduchá odpověď, je to skvělé. A ještě když jsme říkali o Betlému, tak na jeho výstavbě se také podílel. No, tak to teda ano, protože ten Betlem, ten jsme si tak nějak vymysleli tady v Horní Liči, protože mě Betlémy od malička zajímaly a zase jsme si řekli, že by bylo fajn udělat takový Betlem, který ty lidi přitáhne, ale který jim dá taky něco navíc a od nás hlavně chceme, aby si odnesli informaci a touhu podívat si do těch míst, které u nás vidí v těch dřevořezbách. Jo, to je. Právě a já jsem si všiml, že je tam i Hostýn. Tak mi řekni, co ty a Hostýn. No, tak to je zajímavá otázka. To bych se musel hodně rozpovídat a asi v úvodu se mi hned vybavilo jméno Josefa Juráně. Vynikajícího to chci člověka. Chci připomenout, že to byl předseda revizní komise Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Tak a byl to také člen výboru Matice svatohostinské a protože jsme se spolu znali právě z tohoto prostředí hasičského a on byl aktivním členem tohoto výboru, tak mě požádal, abych na svatém Hostýně a svatý Hostýn a hasiči to k sobě patří, že prostřednictvím těch poutí, abych na svatém Hostýně vypomohl s investicemi, které se v tu dobu připravovaly, no tak jsem se toho rád ujal a společně s výborem Matice svatohostinské, který čítá asi 10 členů, se snažíme řešit hlavně v této fázi dopravní stavby a udělat to prostředí přívětivější pro návštěvníky, kteří
převážně přijíždí už dneska auty, tak aby jsme tam měli ten provoz uspůsobený dnešní době, takže tak. Já jsem hlavně rád, že když poslední dubnovou sobotu bývá hasičská pouť na svatém Hostině, takže jí pomáhá organizovat, že v Matici Hostinské i zástupce hasičů a tím je Josef Tkadlec. A tím ti, Josefe, moc krát děkuji za rozhovor. A já také moc děkuji a bylo mi ctí, že jsem mohl promluvit i k posluchačům a příznivcům hasičů a ať se všem daří a zdař Bůh. A taky děkuji Standovi. Díky, Stando. Já děkuji také za možnost se tady toho zúčastnit a chtěl bych pozdravit všechny ostatní dobrovolné hasiče v republice, pokud je to možné. Popřát jim hodně štěstí, zdraví, hlavně jejich rodinám, že jim to možný dělat. Děkuji. Tak chlapi, buď zase v Horní Liči, anebo na Hostině, nashledanou. Nashledanou. Nashledanou.